Lemmings je hra na spoustu systémů, ale dneska ji budu hrát na SNESu. Což se mi bude trošku hůř ovládat, bych řekl, protože nebudu mít myš. Ale doufám, že to bude taky dobrý. Trošku se přisunu blíž k obrazu. A teď jsem na to zvědavý. Masakra, co to je? To je intro, doufám. Tak to neznám, to se podívám. Mně vždycky přišlo divný, že v těch intrech nebo na obrázcích jsou ty lumíci takhle tlustý, přitom v té hře jsou hubený. To vůbec nešlo dohromady. Protože za mě správný lumík je hubený lumík. Takže oni jdou, tady zatočej, pustěj dolů. Ten most. Nějak dlouho přemýšlí teda. Na to, že jich přemýšlí 2, 4, 6. Tak než to vymyslí teda. Aha, ono to nejde. Ach tak, tak to jsem nečekal. Aha, to je celý. Takže můžeme hrát pro dva, zadat password, takže pro jednoho. Start. Jo, tohle už znám, je to sice nějaká horší grafika, já jsem zvyklý s Amigy, teda zvyklý, já jsem tu hrál před 10 lety někdy. Takže 10% jich mám zabít, je jich tam 10, teda zachránit. Je jich tam 10, jo. Jenom. Nějaká blbost, ne. Počet lemingů 10. 10% zachránit. Není to už těch 10%. No, uvidíme. 5 minut. Start. Select nebo start. Tak. Takže já jim tady dám hrabání pod sebe. Tak. A tím je to vyřešeno. Že? Můžu přidat rychlost. Vypadali rychlejš. Teda nevím, jestli tady, když oni půjdou sem, jo, tam je konec, tak to je dobrý. Že on jich tam opravdu jenom 10. Ten pohyb nějaký cukatej toho obrazu do stran. Ale tamhle něco je, tady něco je, tady je pěkný nic. Dole mám mapu. Pak tam mám čas. 60% jich vlezlo dovnitř, já jsem potřeboval 10, takže jednoho, jo. No, je to zvláštní. Takže... Level 1, potřeboval jsem 10, zachránil jsem 100. Skóre 10 009. Super! Zachránil si všechny lemingy. Můžeš to dokázat znova, to už ne. Kód dostanu a start. Level 2. Takže zase tam mám dostat jenom jednoho. Jsem to zdá nějaký moc lehký, ale to se asi brzo změní. Tak co tady máme? To máme tady deštníky, takže tím to znamená, že budou... Takže já neslyším, jestli to dělá zvuk, když jim to dám. Asi jo, ale ho neslyším. Protože kdybych jim to nedal, tak oni se tamhle dole rozmáznou. Ještě mám dva dešníky. Tak. Tady by mělo to ještě, jo, tímhle je odbouchnu všechny, když už jsem ve slepý uličce, ale tady nejde zrychlit čas. Co dělá pravý tlačítko? Asi nic. Nebo druhý tlačítko, ne pravý. Tak zatím mi to připadá, že je to zjednodušený, ne? Že by ty první levely byly těžký, ale... Jako zachránit jednoho, 10 jenom. Si teda nepamatuju. Takže level 3. No tady už jich 50. Tak možná jich, že jich tam bylo taky 10 v jiných verzích. A mám jich zachránit zase 10%. Jo, tohle už je horší. Tady musím stopáky. Stavím, abych je nasměroval. Takže teďka dalšího tady, to je jasný.
potom tadyhle a potom se jít doleva. Jinak by se rozmázli, protože to už je velká výška, tudy nemůžou, bych si tak jako řekl. Takže tady musím rychle zastavit, než dojde za obraz. No sakra, jsem se nepodělal, nikam to vede. No nikam. No a potom ještě tady. A já už je můžu pustit takhle narychlo. Trošku jim přidat. To nestihnu, tohle potřebuji rychle zastavit, tak. No a teď už můžu jenom čekat. Myslím, že nějaký hry právě měly i to zrychlení času. Možná, že je to tady taky nějak. Pauza. A že se nemuselo čekat, ale první díl to asi neměl, takže nevím. A stejně nejlepší by bylo je všechny odprásknout. To taky potom vyzkouším, až na to přijde řada. No, tak tady už 100% nebude, to asi ani nejde, že jo, protože já musím využít ty stopáky. Jo, teď je musím odprásknout, aha, teď je ta chvíle. Tak jak to bude efektní, rozprsknou se na tečky, nebo ne? Jo, tak je to dobrý, ty tečky jsou tam důležitý. To je ten největší efekt. Dobře, jdeme dál. Máme level 4, tady jich je zase jenom 10 a musím všechny zachránit, aha. A teďka budu kopat a šplhat. Aha, takže hrabání do strany. Tady nemám, mám tady hrabání šikmo. A 10 lezoucích. A tady když půjdou takhle doleva, tak co? Tak se odrazejí a půjdou zpátky, tak to je v pohodě asi. Tak, takže oni tam ani nedojdou, ale tam pošlu tady odsaď. Tak už jenom tři ne, oni se rodí furt další. A už se dorodili, to je poslední. Tak, to bylo taky jednoduchý. Tak zatím pohodička. Procent, pohodě, jdeme na level 5. 50 lemingů, 10% zachránit. Teď mačkám start a ono to vždycky čeká, až za chvíli to zareaguje. To trošku znervozňuje, sakra. Tady budu se hrabat do strany. Tak. Tady taky. Když půjdou na druhou stranu, nezabije je to, ne. A tady oni půjdou. A tady se musím nějak... Kam to vede? Taky bezpečno. Mám 48 hrabáčů, takže tady se takhle prokopu asi. A nebo tudy dolem. To vemu horem, nebo dolem. No už je pozdě, takže to vemu tudy, jenže oni tam budou asi nějak utíkat. Takže tady není normální hrabání. Oni to vždycky jednou hrábnou a pak přestanou. Tak, dobrý. A tím pádem je hotovo. Tady už naroděno není. No, teďka to bude trvat chvíli. Jo, tamhle ty půjdou zpátky. Tady ty zdi se otočej. Takže to je v klidu. No, tady jde armáda. Zaleze a je to. Čas v pohodě. Zatím není problém. Jsem zvědavý, kde začnu končit. Tak. Zachráněno všechny. Level 6. Blokři a bombři. Aha. 50 lemingů, 20% zachrání. A teďka zmáčknu start. Teď. A teď to zareaguje.
Ohnínek, to není kamarád. Takže já potřebuji tady udělat blokra a odprásknout ho, abych udělal díru do země. Jsem vlastně nemusel dělat blokra. Ježíš, jestli ho budu potřebovat, tak to je po mně. Někde jinde. Teď jsem si zbytečně jednou zabil. Tohle je exit, jo. Tady musím dělat blokra. Abych to nemusel časovat, to vybouchnutí. Tam jsem to mohl dát i chodícímu. Aby se to někde propadlo. Tak. Doufám, že tohle je teda exit, jestli to není nějaká past. No, dobrý. Že tady už nic není. Jo, tohle drží jenom tu lávu. Tak zatím bych řekl, že úplně skoro, až bych řekl, primitivní ta obtížnost. Čekal jsem to těžší teda. Za chvíli budu brečet, já vím. No. Takže level 7. Tady budu mít stavitele. To je takový výukový, že jo? Tady mi asi ukazují všechny ty možnosti, co můžu dělat. Zastavit ho, odbouchnout, teď budu stavět, schody, 50 lemingů a 50 jich zachránit. A až mě to naučí všechno, tak teprve to začne. Jo, tady jasně schody nahoru. Máme schody přes díru. Tam už mi začnou padat. Teď nevím, jak daleko to mám stavět. Zkusím tady odsaď, to je asi moc brzo. A hlavně on, myslím, poslední tři schody staví tak, že to cvaká, takže poznám, kdy už mu dochází a mám mu to dát znova. Že teďka já to nepoznám. No, stihl jsem tohle. No, dobře, a tady bude problém, protože oni mi tady začnou padat dolů, než já to přelezu. 18 stavitelů, takže já dám všem, budu dávat schody. Uvidíme, co to udělá. Jak to? Když jsem mu to dával? Ten blbón to teďka... Jo, aha, ono mu to nejde dát, když je tam ten stavitel. No a co vy? Jste tady... Počkej, to musím nějak... Líp, takhle. Jste tady... Možná je dostanu ještě nahoru. Doufám, že už se všichni narodili, jestli ne, tak je radši nenarodili. Tamhle vidím i na mapě, že se ještě rodějí. Čekaj, teďka takhle. No, to šlo tady. Pozor, na to chytil ten spodní. Dobře. No, počkej, tady, když já ho pošlu zpátky, co se mu tady stane? Nic se mu nestane, ale 3 hodiny půjde tam a zase zpátky, nemám ho radši oddělat. Jo, oni to vylezli už tady, tak je to dobrý. Tak je asi nějaká kyselina, jenom pro mě připravená. Hm, 100%. Paráda. Level 8. Není tak komplikovaný, jak vypadá. 100 lemingů. A 95% jich musím zachránit. A sakra, teď mám všechno. Počkáte, ale teď exit je hned tady? Je to exit. Tak proč nedám stopera jenom sem? A je to ne. Jak se mi to nezdá. Radši připravím stopera i tady zatím. Aha. No co to je za opičárnu? No, to tady vypadá. No, tady to bych musel přelejzat. Takový složitý level a přitom se tam vůbec nemusí jít. Jak se to zpomalilo? Nestíhá to. Musím posunout obraz dál, aby to jelo rychlejš. Tohle potom odprásknu. Jinak já všechno umím. Hrabání pod sebe, hrabání... Šikmo, hrabání do strany, stavění schodů, stoper, odbouchnutí, padání, lezení. Jo, takže už umím všechno, takže teď to začne být těžký.
No, tak se předveďte teďka. Nejhorší je, když se musím někam dostat a oni mezi tím mi do toho lezou, jako tady ty dva, jak spadly do ty díry. Bych potřeboval vždycky jednoho, tím postavit celou tu cestu, když někde je potřeba. Tak, tady mám 100 lemingů, 90% musím zachránit. Aha, takže tamhle to mě zabíjí, ty motance. Takže tady budu muset člověka nebo teda leminga zastavit. Ano, ten to nestihli, dva to nestihli. A teďka se musím prohrabat. Že ono mi to bude dávat hrabání těm, co jdou na druhou stranu. Ne, dobrý. A je to, aha, tak to bylo zase jednoduchý. Sice to dva odnesli a třetí to ještě odnese. Už zase je to zpomalený. Tak, urychlíme. Já jsem původně na začátku myslel, že budu muset jít horem. To by bylo mnohem složitější. 20 lemingů a polovinu zachránit. Jo, já jsem tamhle nahoře. Počkejte, já se nedržím volantu. Tohle zkusím. Počkat, to je blbost. Nebo není, přeleze ten hrbol. Určitě ho přeleze, že jo, no jasně. Tak kde je nějaký stopák, už to začíná. Zastavit. Padáky. To je všechno. Kolik jsem jich zachránil? Odprásknu tady toho stopáka. Ať to má za sebou. Tady vypadá. Jsou takový komplikovaný. A tam ještě byla hromádka. Tady. Nepovedlo se mi to. Zachránil jsem 4. 4. Jsem zachránil jenom 4. Cože? Pravdu? Cože, to je konec, jo? Já myslel, že budu opakovat furt ten samej level. Nebo mám tady aspoň vyplněný ten poslední kód. No nemám. Ježíši, tak to abych si psal všechny kódy. No to teda ne. Asi na něj tajně vzpomenu totiž. Bude to chvíli trvat, než si vzpomenu. Kde mám tu paměť? Tady. Takhle, tohle, ještě takhle. Vzpomínám, jak to asi mohlo být. Procházím si tak tu historii. Lemmings je hra na... A bylo to přesně následovně. SKF KNNB. SKF KNNB. SKF KNNB. KNNB. Level 10. Ale tohle není moc pohodlný teda. Jak to já to budu dělat? S tím mým vzpomínáním. Počkat. Ježiši. Ježiši. S, K, F, G, N, B. B. No a? Startem se to musí odmáčnout. Když to odmáčnu normálně, tak zadávám nový kód. Zajímavý. Takže oni tam jdou a začnou padat. A jim musím dát
rychle padáky a zastavit je. Padák. A zastavit je. Zastav. Rychle padáky. Teď už by to mělo být v klidu. Už jich mám 10%. Radši si to dám dál. 35%, 40%. Připravím si bombu. 60%, no a je to paráda. ...80%, pak že to nepůjde. A tak tohle bylo jenom o rychlosti, no. Lemingů, 83, zachránit. Proč 83? To je nějaký zvláštní, že to nezarovnali. Takže... Co znamená tohle? Že to nemůžu provrtat tímhle směrem. Takže já musím líst. Musím líst jenom tam, protože kdybych lez na druhou stranu, tak on doleze nahoru, spadne dolů a je po něm. Z takový vejšky. Já jsem se nepodíval. Jo, tam už by to mělo víc do exitu. Že jo, podle minimapy tam nevidím, že by tam byla nějaká zra... Oni se mi zabíjej! Uá. A proč to má... Jo takhle, já už jsem to pochopil, proč to dělám takhle blbě. Počkat, teď to musím ale rychle vyřešit. Okamžitě. Kde je stoper? Tady. Ne, tebe takhle... Stopnu. Hrabání do strany. Ty tak ty prohrabeš. Tak. A tebe odbouchnu, chudák. Už nejde zachránit. Mohl bych udělat schody a přelíst ho, ale pak bych ho stejně musel odprásknout, aby byl konec. Tak, teď se nevybourává podlaha, protože je železná. Tohle bych prohrábnout mohl a oni by se krásně všichni zabili. No a je to. Tak a teď ještě je otázka, jak to dopadne. Ten blbec! Jak to dopadne s těma procentama? Půjde nahoru a tamhle spadne, a kdybych mu nedal ten deštník, by se rozmás. No. No 70? 83 bylo, že jo? No, je tak tak teda. Tady je kolik jich zbývá? Jeden? Jo. Tak, máme další chod. MTPCTNP. 12. A jmenuje se to trpělivost. A sakra. 80 lemingů, takže 40 zachránit, 50%. Ježiš. Počkejte. Proč se tak rychle rodíte? Ty budeš hrabat a když tamhle bude bezpečí dole, jo, tak to je v pohodě, jenom tady musím odchytit stopáka. Tak, tenhle už to nezvlád. 80, tak. Tady budu potřebovat schody. No, něco se tam děje. Nic tam nevidím. Abych mohl chytit tady horem, ale to bych se bál, že oni by se potom začali zabíjet, nebo... Mám to zkusit? Radši ne. Jde někam? Něco se tam děje, ale on jde asi doprava, místo aby šel doleva. Třeba doleva, abys dělal schody. Kolik jich mám? Ještě 16 pokusů. Musím trefit toho, kdo je otočený doleva. Jak tady v tomto mám trefit?
Ale oni stejně nějak furt lezou nahoru, on to asi nějak staví tady, tady párkrát zmáčknu. A už se to děje. Počkej, to není dobrý. To musím postavit až sem a potom se teprve otočí a jde na druhou stranu. To mi asi nevíde. Ale jo, vyjde. To tam možná až dostavím. Daleko ještě kousek, ještě dvě cihličky, jednu. Tak, dobrý. Teďka tady někde bych mohl začít stavit na druhou stranu. Mám 10 pokusů to trefit. Trefit toho, co jde doprava. Se mi zdá, že to asi netrefím. Jo, už. Ne. Ještě nic. Už jsem myslel, že se tam dělá herbol. On se tam dělá, ale... Sakra. Proč všichni stavějí doleva? Já potřebuji doprava. To jsou tupci. No, už. Jeden úspěšně to otočil. Konečně. Tak to je se zpomalený, že jo? To již takhle zrychlím. Nebo schválně, jestli to bude... No to nezjistím. Podle zvuku. No jo, vypadá to nějak zpomaleně, jak hází ty cihličky pomalinku. Teď se zrychlil. Poslední cihlu už tam položil rychle. No, takže 97... Co je? Stopák. Stopák tady žije zbytečně. Odprásknout. No a můžeme jít dál. Kolikátej je to level 13. Všichni spadnou dolů. A sakra. A všechny musím zachránit, a jich tam 20. Ale roděj se pomalu. Tak je to dobrý. Ajajaj. Doprava půjdou. Ježiš, to je dálka. Jo, a tady se musí prohrabat. Aha, on je to vymyšlený zřejmě tak, že já když se prohrabu, tak tím pádem půjdu trošku níž a nezabiju se tím pádem z té vejšky. Když to, když bych šel až nakonec, tak se zabiju, protože jsem vejš. Doufám, že to tak je. Nezabije se? Nezabije, dobrý. Já mám posunutý obraz blbě. Doufám, že jsem to začal dost daleko, abych měl ještě místo, kde se prokopávat. Sakra, už přestaňte chodit. Musím zachránit všechny. Bych se na ně vykašlal nejradši. Ježišmarjan, už nechoďte, už tady nemám místo. Duci, co děláte? Ježíši Maria, poslední pixel. Ne! A to byl ten poslední, co se zabil, pane bože, to je blbec. No, tady jsem šeredil s tou podlahou, že jo? No, takhle to upadlo jasně. No, tak to už je můžu rovnou odprásknout. No, počkejte, zase nevím kód. Budu muset vzpomínat. Start na retry. To mi psalo i předtím. To jsem si nevšiml. Tak dobře, můžu opakovat. Paráda. Nemusím vzpomínat na kód. Jo, takže je úplně stejná taktika. Jenom teda... Dobře, já to vemu s rezervou. Začnu až tady. A ještě si posunu obraz takhle. Tak. Už se nemůže nic stát. To tady ten kousíček rozhoduje o tom, jestli on se rozmázne anebo nerozmázne. Když to padá odsaď dolů, tak se nerozmázne. A když padá odsaď dolů, tak se rozmázne. Tak, už je to tady. Už se nemůže nic ohrozit. Teď jsem se lek, jak jsem to řekl. Protože vím přesně, jak to chodí. Jakmile to dořeknu, tak se to zkazí. A samozřejmě, že mě může ohrozit. Že mu to nějak nedám, si překliknu. Nebo že tady nebudu moc posunout obraz. Radši budu ještě víc šetřit, abych nemusel tolik posouvat obraz.
Mm-hmm. Co to dělám? No, mít myš, to by bylo v pohodě. Posunout obraz, ale tady s tím kurzorovým ovládáním musím odjet pryč a pak se rychle vrátit. Dobrý, je to všechno. Tak. No, nejsou nějaký sloup ještě, ale to je celá mapa. Celá minimapa zaplněná. Tam na začátek, tak se ještě můžu podívat, tam je nějaký zajímavý prostředí možná. Hm. Skála. Proč je tamhle ten čudlík na těch levých dveřích, to propadla? Už se nedozvím. Tak, kpmdg, x, kódy už nebudu potřebovat zřejmě. Když se to dá opakovat, 80 lemingů, 75% zachránit. Kde je exit, tady se musím asi dostat až sem na druhou stranu, že no jo. A teď zase než dojedu zpátky, nemůžu třeba, druhým tlačítkem můžu zrychlovat, no, sláva. No tak jsem zjistil brzo. Takhle budu muset prohryzat. Tady budu muset vystavět schody. Tady vystavím jedny schody a pak se prohryžuju tady prostředkem. Tady někde začnu stavět, to by mohlo tak vyjít akorát. Tak tady se prohryžu. Že oni mu dojdou ty schody, určitě tak dva schody mu budou chybět. Já se vsadím, že jo. No jo, tak víc ještě. Ne, jenom dva. Takhle, pak ho předělám ze stavitele na hrabáče. A tady mu to vyjde. Když se neprohrabal sem dolů, to by byl průšvih. No a tady musím dělat to samý a je to jednoduchý. Když si jenom schodaře. Tak kde je? Bych to mohl dát víc, on by jim pomohl, ale nevím. Nepomohl. On by jeden hrábnul do zdi a druhý za ním by hrábnul do vzduchu a myslel si, že už nemá co hrabat, takže by to zahodilo a hrabal by furt zase jenom jeden. Stejně budu stavět dvoje schody, takže já ho odstartuju tady dřív radši. Napojení schodů není takový problém, jako kdybych je měl moc nízko. To už bych musel stavět znova. Hned druhý schody. Vždycky tak rozhodí rukama, jakože už nemá, neví, co má dělat. Tak se mu hned do ruky vrazil krumpáč a má to. No tohle není krumpáč, tohle je krumpáč. To bylo šikmo dolů kupání. Teď mě napadl takovej nápad, že tady bych mu dal šikmo kopání sem, aby to bylo zábavnější. A víte, co by se přesně stalo? Že bych to dal zrovna tomu, který se otočí a půjde na druhou stranu a ten by to vykopal takhle šikmo sem a všichni bych cípli. Takže nebudu dělat nic. Rodí se ještě nový, nevím, ale vypadá to, že jo. Na minimapě, že nastavím rodění na maximum, to už jsem mohl dávno. No a teď už můžu jenom čekat, jestli tam všichni doplazej. Takže teďka neslyším ty zvuky. V těch prvních levelech jsem slyšel, jak lezou do toho baráčku. No, jsou tady jiný zvuky. Teď to slyším. Je divný. No ze začátku, jak tam lezli, tak jsem nic neslyšel. Jsem přidal hlasitost a zase jsem ji ubral na stejnou hodnotu a najednou to slyším, tak nevím, no. Jestli to tam bylo nebo nebylo. A no, už jsou zástupy. Tak tohle byl dobrý level, když na začátku se mi hned nezačnou zabíjet a nemusím to rychle řešit, tak je to v pohodě. Level 15. 100 lemingů. 80% zachránit. Sakra, tady tu obrazovku chci zkusit odmáčknout normálně tlačítkem. Tady to přežijou, jdou. Tady to musím prokopat. A tady je velká díra, ježiš, tady je obě šírna.
Jo, oběsej. A sakra, tak to nebude úplně nejlehčí, ale úplně složitý to taky nebude. Takže vezmeme si hrabáče. Tak, ten to tady prohrabe. Ten to prohrabe tady a tamhle a pak to budu muset začít řešit. Si vemu asi jednoho jenom, který tam vystaví tu cestu. Ostatní zablokujou. A pak je tam teprve pustím, jestli mi to teda vyjde. Tahle taktika. Takže tady dám hrabáče. Teď si vemu stopera. Tady zastavím, tak. A tady bude velký schodář. A toho budu muset začít tady dole, abych neudělal moc vysoký schody, aby se nezabíjeli. Pravý čas. Tak. A teď musím dát bacha, až mu dojdou schody, protože to neuslyším. Až rozhodí rukama, tak mu dá další. A nebo radši to budu mačkat předem už. Tak, teď vypadá, že jsem mu to dal. Teď mu dojdou zase. Teď jsem mu je dal. Asi ještě jedny určitě to bude chtít. No, dostal další a teď už by to mělo být. Tady už to bude dobrý, ale tady to budu muset ještě vyčíhnout. Všechno. Jakmile mu dojdou jedny schody, dám mu druhý a to už by mělo stačit. Radši budu mačkat. Zrovna jsem zajel na kraj. Tak tady už to vyjde. Tady už ho nemusím hlídat. Takže já odprásknu toho stopera a všechno v pohodě. Prásknout, zvýšit porodnost. Tak. Jsou vypuštěni. Ten už tam zalez, to jsem slyšel. Se ještě podívám, jak to tady vypadá. Druhým tlačítkem rychlejš. Tak. Jo, já když nejen najedu, tak mi to ještě ukazuje Volker. Že jsou to co tady dělají? Chodiči. Oni se tady propadávají, blbci, co tady děláte? Ale naštěstí nemusím líst nahoru, snad. Bude stačit takhle to prokopat. A ještě tady potom. Bešer. Když tam je jak Bešer? Jumper, jo. Cože? Je jumper? Valkr. No, nevím, co to teda znamená. 10, jakože jich je 10 na tom jednom, na jedný hromadě. A nebo když zrovna padá, takže je to jumper, nebo? Jo, faller, padač. Aha. Že ono to není, jakou má funkci, ale co zrovna dělá. Mě tam bylo ale jumper, teď oni přece neskáču. Jumper, když leze nahoru, tak on asi vyskočí. Tak, vyřešeno, ani neuvidíme tu šibenici v akci. Stranou chvíli na hlas. Jo, nějaká hudba tam je. Tak už dolejzají poslední a já můžu jít na další level. Zatím mi to celkem jde.
Pamatuju si to těžší teda. Ne, že bych to někdy takhle dlouho hrál. Ale zatím jsou mi ty levely pořád povědomí. Takže level 16, 80 lemingů, 62% zachránit. Roděj se pomalu. Asi budu muset rychle něco řešit. To si děláte srandu. Hej. Ty budeš dělat schody. Ty se tady zastavíš. To bylo těsný. To nevím, jestli je chytrý dělat takový dlouhý schody. Tohle dal jsem mu další dobrý. Potřebuji druhýho stopera. Tak. To jsem udělal blbě přesně. Teď to udělám ještě blbějš. Tak to bylo na poslední chvíli. Protože já když ho odprásknu, tak on mi zničí základ těch schodů. Takže já ho přestavím schodama na druhou stranu. A pak ho teprve odprásknu, až úplně na konci. Jsem to dál. Asi jo, staví nějak dlouho. Vidíme. Aby to zase nebylo... Jo, takhle. A když to budu stavět moc daleko, tak on to přeleze a půjde za to. Já ho radši... Jestli tam neskončí, tak já ho podhrábnu. Aby nestavěl dál. Ještě stav, tak. A teďka se mu podhrabávání. Až bude tady někde, tak mu to radši... Ale on by za to až to nepostavil. Zase tak dobrý není. No, ale radši. Jo, dobrý, došlo mu to, tak. A teď já musím vyřešit tohle, ale. Dalšího schodaře. Někoho, kdo jde doprava, musím trefit. Přesně se ho netrefil. Jo, už je to dobrý. A tohle můžu taky zvýšit už. Ježíši Maria, on se otočil. Mi to nevyšlo. Tak tady postavím ještě jednoho. Čekat. No, stav. Dobrý, už to vyjde. No. No, v dnešní hře by to mohlo ještě řešit fyziku. Že tady to by se prohýbalo pod tou jejich váhou. No, bylo sice zajímavější, ale asi by to bylo méně hratelný potom. Ještě těžší. Ale zase by to šli udělat levely na tom založení. A co vy tady blbnete? Tak, hezky jděte, ať to tady můžu zničit. Tohoto a tohoto. Tak, a tudy by krásně prošli a všichni by chcípli. A je to. Potřeboval jsem 62, dostal jsem jich tam 97. Level 17. 50 lemingů, 40% zachránit. A padaj na maximální rychlost. Teď to odmáčknu tlačítkem. To nejde. Tak zkusím select. Já nevím, jestli tohle byl select, tak ještě zkusím tohle. No tak prostě start, no. Tady mě trošku vadí, že já nevidím, kde ten domeček je. Vlastně prohrabat, přestavět. Takže stopáka. Zastavíme. Přeschoduju to tady. To už znám. Asi mu budu muset jedny schody ještě dát. Nevím, jestli to zvládne na jedny, asi ne. Tak. A teďka mu dám hrabání do strany. Půjde, tohle prohrabe a to je všechno.
Já už slyším i to tikání, ty poslední tři cihly. Tak pojď, hlavně se tady neodraž. Vždycky mi to zatím vyšlo, že se neotočil na druhou stranu. Nebo že se mu to nedal moc brzo, to potom nehrabé. Musím to dát tak, aby mohl rovnou hrábnout do zdi. Tady doufám už půjdeš, ne, protože hraba dal, no? Dobrý. Takže to je v pohodě. Tady bych tím odprásknutím neměl udělat žádnou škodu. Tak. Rodění na maximum, já myslím, že to už bylo od začátku. Tady je ten čudlík. Co to znamená na těch dveřích? Nějaký zámek. No, tak to je jednoduchý zatím teda. Pořád je to zatím jednoduchý, až se divím teda. Až mi to přijde podezřelý, že bych si docela tipnul, že námize by to bylo těžší. Protože takhle jednoduchý si to teda nepamatuju. Já to teda posunu takhle, aby se to moc nespomalovalo, až tam půjdou všichni. No, možná třeba od takový dvacítky začnou hodně těžký levely. Každopádně tady by to mělo být ještě těžší díky tomu ovládání, protože to není na té myši, takže než něco přesunu někam, tak je to horší, ale zatím to úplně nevadí. Jak level 2, co to je? Co to má znamenat? Co se stalo? Co to je? Jak to je, jsem v levelu 2? Co je tohle za podvod? Co to má znamenat? Jak to? Já jsem chtěl level 20, ne level 2. Asi se budu muset podívat, co se to stalo, protože jsem nějak důvěřoval tomu, že ta hra půjde v klidu dál. To ani nemůžu nic změnit. Zkusím to teda ještě dohrát, jestli to není nějaký flashback, ale podle mě to je buď chyba, anebo špatná verze, anebo prostě jakhle to má být. Že už to dál není. Teď se tady budu snažit vůbec neplejtovat a někdo mi spadne a budu to hrát zbytečně znova. Čekal jsem všechno od dalšího levelu. A teda nevím, jestli teďka už měl být 20, ale možná, že jo? No, uvidíme, až tohle dojedu. Co se stane? Jestli tam bude třetí, tak vím, že je to něco špatně, opravdu. Už by mohli přestát. Můžu plejtvat. No jsem mohl i na začátku, ale zase nepotřebuji pohybovat tím obrazem nutně, když nechci. Což musím, když plejtvám podlahou. No ale tady třeba stačilo jich mít 10, jo? Nemusím jich tady prohrabávat tolik, když je to jenom o tom času. Počkat, není jich tady náhodou nějak víc, není, ne, to je blbost, to by přece nebyl level 2. Že by dali ten samej level, ale třeba 100 lemingů, to bych chápal potom. Protože on jich tady asi je nějak víc. Ale proč by to byl level 2? Nebo jsem špatně viděl, byl to level 20? To zjistíme teď. No ale vypadá to, že jich tady bylo víc. Já teda nevím, kolik jich tam bylo předtím, ale že bych se jich tolik provrtal i minule, to se mi nějak nechce zdát. To asi ne, teď minule jsem, jak jsem to hrál poprvé, jak jsem šel asi od půlky. A tady
Už jich byl, už byli všichni. A teďka jsem to prožral skoro celý. No, uvidíme. To je? Ještě mi došel čas, ne? Nebo co? Start retry. 300%. Takže start. Level 2? 40 lemingů, to tam určitě nebylo. Tři minuty. Aha. Tak tohle už je těžký. Já si je musím zrychlit. No tak jediný, co zatím nechápu, stejný level bych pochopil. Ale že je to level 2. Možná na nějakou těžší obtížnost, že už jsem to dohrál do konce. Takže já je musím zrychlit. To teda nevím, jak dopadne. Dáme je třeba na 30. Bude to mít nějaký význam. Zkusíme. Tak, začnu tady s nima těsně pracovat. Ne, jsem si to zase rozhodil. Jo, já můžu potom používat to rychlé posunování. No, tím se rozhodím ještě víc a bude to ještě horší. Možná. No, minimálně doleva se můžu rychle posunout a zpátky zase pomalu. No, jako jsem to nikde nepoužíval, tak na to nebudu zvyklý. A je po něm. A je... Jak to? Já jsem si to tady nedal. Zabij všechny. A tohleto postupné vybuchování je taky pěkný. Jsem viděl nějakou verzi, to bylo možná na C64, tam vybouchli všichni najednou. A to je takový trošku, by to vypadalo, že je to stejný, ale tohle je efektnější. Tak a teďka rychle normálně. Všechno udělat, co mám. Takže zrychlit na 30. Vzít si hrabače. No to je vlastně všechno. Tady se připravím. To celý odklikám a pak zjistím na konci, že 30 je furt málo, že budu muset příštět na vyšší rychlost. My se musí stihnout narodit a dojít do exitu, než dojde čas. A nebo to udělat nějak jinak. Což mě teda nenapadá, teď nemůžu myslet, jestli to tady nějak jinak ještě by šlo. Ale já mám jenom to hrabání dolů, že jo? Takže to by asi jinak nešlo. Přesně, každý pixel musím vidět. Sakra. Vynechal dva pixely. No, já si ještě kontroluji, jestli opravdu dva nebo víc. Proč to dělám takový věci? No tohle ale hrát na nějakým rozmazaným CRTčku by nebylo úplně dobrý. Sakra, teď začne krize. Krize posunutí v obrazu. No, krize byla zvládnutá. Zatím. To, ten už hrabal do vzduchu. Šlapal. Ježišmarja, už ne. Aspoň ať vidím, jestli to... No to uvidím, jestli to stihnu, i kdybych ho někoho zabil. Ha, poslední. Tak co čas? Minuta. To by mělo se stihnout snad, ne? Takový kousek, to tam dojdou. Tak dobrý. Ale tohle druhý level nebyl. Takže to je nějaká těžší... No nevím. Pochopím to časem. Ale radši bych teda jiný levely, než ty samý, ale těžší. T
Tricky level 2. To je level 2, ale triky, není to nějaká obtížnost. Všechny jsem zachránil. Píše to stejnou hlášku. Mám tady kód. Level 3. Hodil by se žebřík. Z toho lemingu. Rating triky. Teda nevím, co tam bylo minule, počkat. Tam bylo taky rating triky. Tak já tomu nerozumím. No, uvidíme. Ale počkat. Já jsem měl v tomhle levelu, ve třetím. Ne, neměl. No, tak já nevím. Ne, počkat. To zjistím potom. Já si vzpomenu zase. Hele, je to něco jiného, tak je to dobrý. Jdou sem, tady se zabijou. Jo, tohle si tak, tady na to si taky vzpomínám. Ne, co snímá, co snímá? Hrabej! Jo, proč jít? Teď. Jo, teď už to přežijete. Kam nahoru. Aha, to je zajímavý. Vlci, buďte u něj jak hrabe. Ne, tak tady všichni nepřežijou. Takže ty. Takhle, tak. Já s ním musím jít nahoru. Tak. Jenže já nedojdu až nahoru, to jsem asi udělal blbě. Já nemůžu kopat díru šikmo nahoru. Ale to ještě půjde, akorát nevím, jestli mi zbyde dost živých. Asi nezbyde, no. To jsem měl asi začít stavět dřív teda. Protože já to dostavím sem, potom budu stavět sem. Tady potřebuji nastavit stopáka a stavět zase sem. No a to už mi chcípne další stopák potom. Krom toho někdo se mi tam zabil na začátku. Takže teďka musím stavit na druhou stranu. Ještě udělal ty dva kroky, ty by se mi hodily. Kolik to mám? Tohle mám nejvíc, tohle stavím. Ještě stav. Teďka tě předělám na stopáka, až už to budu mít tak ve voku. No, už by mohlo jít. Tak, teďka tam musím postavit. Oni se mi tady zabíjejí všichni. Ježíš, to jsou blbci a nic neřeknou. No tak to můžu jít znova, to už jsou všichni zabitý. Ne, já myslím, že jsou v bezpečí. Tak to udělám jinak. Vezmu si tady, no pusťte mě na to. Moment, já jsem se chtěl tady na to podívat. No to se tady nepodívám. Tady mám rating triky, asi si podívat do minulýho. Rating fun? Předtím to bylo rating fun. A teď už je to triky, to je obtížnost. Akorát nevím, proč ty levely na tu další obtížnost jedou zase od nuly. Nebo od dvojky vlastně. Nebo možná, že by tam byla předtím jednička, jsem si nevšiml. Takový trošku matoucí. Mohlo to klidně pokračovat dál a na těžší obtížnost už. Ježišmarja. Co se to děje? Moment. Jo, já si to tady přepínám. Ježíši Maria, co se to děje? Mezerníkem, selectem. Teď. Select nebo start? Fun, tricky, taxing, mayhem. A to nechci, já jsem chtěl... No a teď jsem zrovna si zavřel tu paměť, ze který čtu. Takže jinak. Já si tam dám ten kód. Kde jsem byl v tom 19. levelu, nebo kde jsem to byl. Moment, to najdu. Teď snažím takhle prokopávat zbytečně ten druhý level. 17. level... No, tady už jsem byl blbě.
ještě chvíli. Jo, tady jsem si to přepnul a nevšiml jsem si toho, že jsem si to přepnul na level 1. Takže. Akorát, že natěší. Já chci furt v tom fun. Takže já potřebuju... Tohle nechci. Já potřebuju zadat password. Takže já se potřebuji odbouchnout. Potom se nepřipojit a zadat kód. A kód byl... No, dobouchni se. Ježíš, kód byl, zase nevím, jaký byl kód. Já se z toho nedostanu. Ne, tady jsem vlez do tohohle levelu, ten jsem dělal, to byl 17. A ten jsem si přepnul na jiný. Já musím chvíli počkat, až se to video přetočí. Teda ta paměť, až si na to vzpomenu. Tady jsem dokončil level. Potom mi to dalo kód, už jsem si vzpomněl. Takže, nechci nic se připojovat, tak to hezky skončí. To je nenápadný odpočet vpravo dole, abych ho neviděl. Tak. A teď si tam dám kód. Abych pokračoval v mojí hře. M. F. L. F. H. Kde je F? F. L. F. H. S. H. Start. Tak. Že teď budu opakovat to, co už... Ne, nebudu, nebo? Já nevím. Ježiši Maria, to jsem měl radši pokračovat v těch těžkých. Ejajaj. Počkat, oni neumířou tady. Aha. Aha, takže tady to bude jinak. Tady je to vlastně hodný. Tohle jde prokopat, doufám. Ježiš, ono je to tam lisuje. Stůjte. No, to jsem tě zachránil teda. Ale vy sem nechoďte. Stůj. Tak. Tak tam tudy ne. Takže tudy, ale tady se zabijou z vejšky. Tady to železo neprokopu. Jo, počkej, to jsem dělal nějak tak, že ono to detekuje. Ten lis, jenom když jdou po zemi, a když tady postavím takhle schody, tak ono už to nedetekuje. Ale potom by to šlo taky udělat tady se prokopat. Teď možná udělat schody a potom spadnout a tato věžka je třeba nezabije. No, někdo ví. Můžeme to zkusit, než tam budu zkoušet. No, ale to nemůžu zkusit, to se mi vlastně všichni zabijou, když se tam pošlou. Takže já to musím udělat. Já ho nemůžu teďka předělat. Já ho můžu předělat jenom na bombu, nemůžu ho předělat na stavitele třeba. Ne. Jo, odprásknu. No taky odprásknu. Jenom si tak jako vyzkouším, jestli to bude fungovat. Když tady a sakra, on tady udělal díru mimo obraz. Tak to je další problém. Tady začněte stavět, vstavte tady všude. Takže je to vraždí. No, ono je to tady ještě další. Tak to tady bude ještě teda. Kam jde? Ježišmarja, on si tam nevejde tou gebznou. A sakra. Hele, žije. Je tady ještě. Jestli jo. No tak takhle to dělat nebudu.
Tak to musím tu druhou taktiku. Tady se prokopat. Já se tady zkusím prokopat, abych zjistil, jestli se z té vejšky zabiju, jakože určitě jo, jinak by to tady nebylo takový složitý, že jo. Hrab na, napravo. Tak. Teď se všichni zabijou. Jo. To je zajímavé. Taky jsem mohl zkusit ještě dát mu ten... No tak tady, s jiným. Dát mu ty schody. Jestli když vyleze sem, jestli tady se už nezabije. To by bylo takový nejjednodušší řešení. Já nevím, proč teda tady se můžou prokopávat a dolů už ne? Proč se nemůžou prokopávat už nikam? Tudy takhle půjde. No, vypadá, že se furt zabijou všichni. Ale počkat. Ona by to šlo ještě jinak. Teda takhle, ale jinak. Kolik? 40%. Jo, to je můžu, dost jich můžu zabít, takže to půjde. Takže se o ně nebudu starat. Půjdu takhle, jak jsem to dělal teďka naposled, ale ještě líp. Ještě v tom budu pokračovat. Takhle. Abych se mohl dát stopáka, že jo? Mám ho tam dávat? Ne. Abych jich tolik nezabil. Tak. Kde je stopák? Tady. Dobře. A já mu budu dávat ještě schody, aby šel tamhle nahoru. A tady tím sloupem se prokopu dolů a doleva, to bude teda komplikat. To mi nevíde. Jste vymyslel něco, co mi nevíde. Kam to vede? Do nikam. Nebo možná mi to vyjde, možná. Hrabání dolů si dám rovnou. Jsem to chtěl pokudně dělat komplikovanější, ale zkusím to jinak. Tam rovnou hrabání dolů, abych byl ještě na tom sloupu. Tak. Doufám, že mi to bude hrabat tady, že rovnou nespadne. I když tam budu na půlce. No proto. No a teďka musím něčím mu to zrušit. To znamená asi tímhle. Stopákem. Takhle se to ale určitě dělá. To nemá. Takže ono mi to nepo... Tohle bude prohrabat. Tohle mi totiž nepomůže. Sakra. Tak takhle taky ne. Mně to přišlo nějaký složitý. Schodama ho můžu zastavit. Čili ještě není nic ztraceno. Tak. Potřebuji přeskočit ten exit. Postavím schody nahoru. To by mi mělo vyjít. Možná. Ještě 13 schodů, to je úplně v pohodě. Já nevím, kam on to až dostaví. Asi tam neudělá náhodou mezeru, nebo jestli se neotočí a nepůjde pryč, jak mají ve zvyku, samozřejmě. Ale to nevadí. Tohle mi nevadí. On se teďka zabije. Já mu dám schody a on se zase rozhodne jít pryč. Tak. A tady aspoň udělá to, co má. Tady udělá díru. A už může jít do exitu, už se napracoval dost. Tak. Jenže tenhle ten blbec je tady zase blízko, on mi tady udělá díru. Už to vidím. Tohle odbouchnu. Vemu si teda schody, to jsem původně nechtěl. To tady naruší, to už je mi jasný. Ten blb to nenarušil. Tak. A je to. Ten se zabije, protože musí být všude první, že jo? Tak. Ale čas. Čas je blbej. Jak to, že nehrabete? Hrabte, sakra. Tak.
Minuta, no to bude v pohodě. Prohrabou sem. No, těma lisama vůbec nepůjdou. No, nevím, jestli se to takhle teda mělo dělat, asi pochybuju dost. Protože já tady mám všechno, takže možná to jde udělat různě. 20 bych jich mohl zachránit, kdybych je tam prostě nechal a dal 20 deštníků. Téhle blbost, tam nemůžu mít i lezení, nevím k čemu. No, mohl jsem jednoho toho na deštníku pustit dolů a tím... Nemusel jsem se tam takhle složitě dostávat schodama a pak prokopávat, ale mohl jsem spadnout s deštníkem a udělat to úplně stejně, podobně. A jenom schody ze zdola nahoru. Musel bych nejdřív přelíst ten exit a potom se otočit. No, no šlo tohle, je jednodušejc. Ale já jsem právě původně myslel, že se skopu dolů, ostatní tam tudy půjdou, jenže mi nedošlo, že z té vejšky se už zabijou. Ten první ne, ale ty ostatní jo. Tak level 18. Blokování a odpalování. Už jsme tady jednou měli. Co to tady, to oni vylezou tak vysoko. Ach tak, Jo jasný. Musím vždycky zastavit. Můžu klidně třeba tady, ne? Nebo proč bych nemohl? Proč bych ho měl posílat až dozadu. Odpálím. Tak dostavím dalšího, ale musím dát bacha. Počkat, já teda nevím, jestli, když oni k tomu půjdou ze strany, jestli náhodou je to nezabije. To jsem neudělal nejlíp. No jo, asi udělal. Udělal jsem tadyhle. Jinak vypadaly už moc velký vejšky. Takže teďka doufám, že když vlezou z boku sem, tak se jim nic nestane. A sakra stane. No tak teďka už se nedá nic dělat. No a posledního dám sem a je to. A teď je otázka, kolik jsem jich měl zachránit, jestli to zvládnu. Tak, přepni se. Na tuhle akci mi dali takových 20 nebo kolik výbušáků a stopáků. Stačí pár. Jsou všichni naroděný. Tak, teď se uvidí, jestli jsem to zvlád, nebo ne. Kdyby nevlezli do toho ohně, tam je taková zeď. Tady u toho ohně je zeď. Tady. Oni přelezou klidně. No, uvidíme. Tak. Vyšlo to. Spotřeboval jsem 71%, měl jsem 88%. Teď bude 19%. 70% ze 100. Musím zachránit ze 100 lemingů. Takže 70. Mám hodně času, to bude asi složitý level. Hele. Si taky pamatuju. Jenom ty tvary, nevím teda. Aha, zajímavý. To je zajímavý. Takže tady přijde na řadu stopér. Který doufám, když potom odbouchnu sakra. Nevím, jestli jsem udělal úplně nejlíp. Doufám, že dojde dřív sem, než tamten tam. To asi ne. No možná jo, ale já pak nestihnu sem. Tohle je důležitější. Počkat, tady ještě dálka. Tak. No, tady bude schodář, dobrý. Tak, a teďka odkaď já to vemu. Odsaď asi. Řekl bych, že takhle nějak. Abych se tam zase nemusel otáčet. Opravdu záleží na každém pixelu, který tam položí. Ne, jsem slyšel jenom dvě ťuknutí a on už měl třetí.
jsem neslyšel žádný. Nebezpečný tohleto. Ještě jedno bude stačit. Jednou mu dát pytel pixelů. No, to už dá. Mám mu věřit. Já mu radši nevěřím. Radši jsem mu to dal ještě by tam našel nějakou skulinu náhodou, nechtěl jsem riskovat. No, doufám, že tenhle ten mi tady nepropálí díru. A že mi tam všichni neumřou. Pro jistotu, kdyby jo, tady hnedka zastavím. No, dobrý. Takový skupinky se tam utvořily. Tohle je asi poslední skupinka, která se vrací, takže já tohle to už můžu odprásknout. Už tady bude k ničemu. Všechno vesele půjde do exitu. Tak. A já už tady můžu jenom čekat, až se to všechno vyřeší za mě. A tohle byl nějaký 19. level, nebo co to bylo. Takže teďka bude poslední, no. Teda, aspoň já si myslím, třeba jich je tam 100. Nevím, proč si myslím, že jich je tam 20 a pak mám hrát na těžší obtížnost. No, že uvidíme. No, tam taky může být 100 a potom hrát dalších 100 na obtížnosti další. Takový gengy. No, tady už jde dav. Jde DAF a Gengi dohromady. A teď už jde jenom DAF. Vyřešeno. No, tak teďka mi řekněte level 20. Tam asi žádný boss nebude. Level 20. Takže 50 lemingů, 60% mám zachránit. A sakra. A hnedka je tady nástrál. To nestihne přemustit. Jak to, že se mu nemohu dát druhému? Oni když jsou v sobě, tak jim nemůžu dát jednu věc. Nebo jinou věc. To dávám tomu jednomu asi, který už to má. Prohrabej to, než sem přijde někdo jiný. Ježišmarja, rychlej žrabej. No, teď ses otočil. A tak seš. Seš tupej, je po tobě. Kam to vůbec vede? No, tady jich umře víc, sakra, to už musím řešit. To v pohodě? Jo. Ne, tady potřebuji rychle to prohrábnout. Rychle to zastavit, to tady nebudu stopovat. No, nestihl jsem, aby změnil povolání. Já mu to dám teda dřív, abych ho zachránil, abych ho zpomalil trošku. Jinak teď už to bude v pohodě, ne? Zvládnete? Nezvládnete. Neměl si spěchat. Tak, teď už by to mělo být dobrý. Ten se tam staví zbytečně, aby to bylo bytelnější. No a co tady máme? Tady máme tohohle blbouna. To musím odprásknout radši, až všichni odejdou, nebo tady zase něco vyvede. Ustřelí kus těch schodů a všichni by popadali dolů. Schválně podívám, jak moc by to ustřelil. Jestli by se to stalo. No samozřejmě, no. To byl 19. level, takže teďka bude 20. Nebo tohle nebyla ještě, nebo byla. Možná byla 20. Už nevím. 20 to bylo, no tak to bylo taky jednoduchý docela. Co teď, 21 nebo co? 21, sakra. U nich tam opravdu bude 100. Počet lemingů 100, 60% zachránit. 8 minut, tak to bude velký level. Teď jsem zmáčknul start. On to díl čekal, ono to asi něco vymýšlí. Aha, nějaký hezký level.
To vyleze všechno, že jo? A vyleze asi i doleva. Počkat, počkat, počkat. No, to se mi přestává líbit, tohleto. Tam jsou nějaký šutry. Ty budou asi neprohrabatelný. Že jo? Co je na to? Pomož mu hrabat. A tady je dobrý, tady on už se zasekne snad a půjde zpátky. Ale šutry jsou prohrabatelný, tak je to dobrý. No, tam se vracej, takže tady se doufám nezabijou, ale já tomu nevěřím. Takže tady hezky to vemte takhle šikmo. Ty to taky vem šikmo. A už se tam nezabil, takže dobrý, jsem vyplýtval zbytečně. Možná jsem spíš měl udělat schody nahoru. No, tady bych to stihnul, tak bych mu dal hrabání rovnou. Šum, hrábnul na druhou stranu. Tak, co to tady vyvedli? Pohodě. To tady proleze, co je tohle? To se mi ale vůbec nelíbí, to je nějaká past. Potřebuji přelíst schody. Začnu radši dřív. Ten druhý to přeleze. Můžu jich tam víc. Tak ještě zase to dám všem. O, už to sklaplo. Dobrý. Už můžete přestát. Tady už je exit. Tak, teďka už jenom záleží na tom, jestli mi jich neumřel moc. Zvýšíme porodnost. A je to. To těch tady je. No to je studna. Tady mají vodu a tamhle staví studnu na kopci. Bylo složitý, až tady na tu past teda. No to taky složitá nebyla, ale kdybych šel horem, tak by mi to s tou pastí vůbec nepomohlo. Ale mohl jsem tady udělat takhle schody. Takhle sem a prokopat se tady. Tím bych tu past obešel. No, to bych tam musel zase zastavovat. Ale umřelo by mi jich míň, že jo? By mi umřel jenom ten zastavovatel. A ne takhle ty, co tam naskákali do té pasti. A je to snad není nutný tady v tom, ty obtížnosti. Ono by možná šlo jich zachránit 100%, kdybych je tam nějak spozdil něčím jiným než tím stoperem, který už nejde předělat. To bych musel dát všem, který tam jdou, než přestavějí ty schody přes tu past. Bych jim musel dát ještě taky stavění schodů, abych je tím zabavil na chvíli. A pak by to šlo. Možná. 97% to je paráda. 60% po mně chtěli. Tak level 22. 100 lemingů, 80% zachránit. A hele, tohle vypadá jako Shadow of the Beast. Grafika z té hry. Nevím, kam jdu, ale tady budu muset rozhodně hrabat. Sakra. Zase jeden z rádce mi to tady celý pokazí. Tak. Ježišmarja. Ježiši. Tak tohle už neznám, tenhle level. Tohle už mi nic neříká. Jak tohle to? Počkej, kdybych les v podzemí, tak už se nedostanu nahoru. Já to budu muset vše celý prokopat, já mám jenom 19 hrabáčů, to teda nevím, jestli mi to vystačí. Zkusíme, uvidíme, co se stane, ale jo, to vystačí. No, mělo by. Myslím, že úplně v pohodě to vystačí. Pokud budou hrabat tam, kam chci, a ne na druhou stranu. Tohle asi přeruší. No ale oni to mohli oblíst. Sakra. No, to je pohodička. Ještě 13 hrabatelů mám. No počkat, pohodička, to ještě není. To ještě není vyhráno. Já musím taky ještě nahoru.
Co kdybych už stavěl schody tady, abych to pak neměl moc komplikovaný. Ježíši, on se na to vykašlal. Postavil jednu cihlu. Bože, on se praštil do hlavy. Mu nevíde až k tomu stromu, už to vidím. Zase samý výmluvy. Jo. Tak potom tohle. Na druhou stranu. Tam. A tady odsaď mi to taky už nevíde, že jo? To je furt málo. Zase praští do hlavy. No, mohlo by to vyjít. Oni to možná vylezou, tady ten růžek. Oni se tady zasekli dole, ale to budu muset řešit potom, ale to vyřeším. Jsem zvědavý, jestli to tady zvládnou. Tak co, zvládnete vylíst na ten roh? Já si myslím, že jo. Tak neskoušejte tady výmluvy, já potřebuji ještě hrabání. Jo, zvládli to. Tak tohle je dobrý. No ale co tady s těma dole? S tím udělám jednoduchý proces. Ježišmarja, on to prohrabal úplně nahoře, to je pako. Jsem na schvál mířil sem dolů, aby šel prostředkem. No a co teď s tím? Teďka tady musí někdo za něj opravit. To taky neměl být úplný problém. On se tady zasekne. No, hezky to tam napojil. No, dobrý. Tak co, už je tady všechno porozený? Protože jo. No, všichni jdou zpátky. No, ale už. Teď už jenom je to na čas. Minuta 30. To by snad měli zvládnout všichni z toho začátku. Si připravím bombu na odprásknutí toho posledního. No, to bude ještě chvíli trvat. Tady všichni jdou zpátky. Radši budu chvíli koukat tady, jak do toho skáčou. A až tam bude mezera u toho prvního, že už všichni jdou doprava, tak ho odprásknu dopředu. Už na to máme jenom minutu. A to je mělo být pořád v klidu. Tak už většina jde doprava. Tak, teď už si myslím, že ho můžu oddělat. Zástupy. Tak, teď už se můžu kochat, jak mažou do exitu. Koukám, že on staví to prostředí i z barvy. Toho prostředí, takže tady má zelený schody, minulé měl jiný. To je jiná barevná paleta. Asi v každém levelu. Moje score je 10 000, to mám jako za tenhle level? A nebo to je score jenom za každý level? A nesčítá se. Asi jo. Takže 23, 80 lemingů, 25% musí být zachráněno. Tak tady to bude nebezpečný, když jenom 25%. 8 minut zase. Tak co, znám to nebo to neznám? Tohle mi nic neříká. Ale tady bude smrt. Počkat. Hej, já nevím, kde je exit. Musím zastavit. Tak. Jenže oni ho nepřelezou, dobrý. Tady není exit. Ježišimaria, co to je? Tak tohle teda neznám. Tak tam nemám jít. Aha, dobře. Takže já se tady musím prokopat a tady to přelíst, prokopat. A vypadá se tak strašně. Začnu prokopávat tady úplně co nejvejš. Tak. To
Dojedu někam sem, tady do té díry, potom můžu pokračovat tady a je mi to k něčemu, když půjdu nahoru. A tady půjdu akorát do toho ohně, to se mi moc nelíbí. Ano, bych spíš šel dolů. Jsou dva exity. Ale dolů můžu jít vždycky. Asi tady odsaď, půjdu dolů šikmo. Tady asi půjdu taky ještě dolů. Tady už půjdu asi rovně. A tady půjdu taky rovně. A pak to tam budu muset začít řešit. Protože ty tupci půjdou všichni za mnou a všichni pochcípají. Ježiši, já jsem z toho hrabáče udělal stopáka. To jsem nechtěl. Hrabáč. Tak. A tyhle všichni chcípnou, no, jsou odsouzený v záhubě. Mám hodně schodů, takže zkusím ještě jich pár zachránit, ale bude to marný. Do prčí, co mu to dal moc brzo. A sakra. A tohle bude zlý. 5 minut, takže mám čas, takže já to dám tomu poslednímu radši. Že on hrábne a hned chcípne, tak aby nechcípli hned za ním ty druhý, protože já to nestihnu takhle přehodit. No a teďka už chcípnou, no. Potřebuji jednoho stavitele jenom. Stavěj aspoň dva. Tak jeden to ještě přežil. No a teďka už to vzít jenom rovně. Doufám, že se tady na to nevykašlete. Tak. Ježiši, tupče! On si uříznul schody pod nohama. Takže on půjde, spadne sem a tady bude hrabat teda. To by ještě šlo. Tak, dobrý. A dojde až sem, podle mě. Ne, jde dál, tak tím líp. Doufám, že ten exit není nějaký falešný. Proč je tady ten křížek, jakože exit ne, když tady je? Předečí podívám, jestli ho to nezabije. Jestli nemusím do toho horního. No, dobrý. A takže tohle už můžu odprásknout. Tím pádem je vyřešeno. Taky. A to je zpomalený. Armáda pochoduje přes tu vachrlatou lávku. Tak. Snad to vyšlo. Chtěli 25, asi mysleli, že mi to vůbec nepůjde. Level 24. 30 lemingů. 66% zachránit. Tak co pak to tu máme? Já nevím, proč nezačíná ten obraz vždycky tam, kde jsem, ale někde o kus dál. Aha. Aha, aha. A sakra. Tady se musí dělat něco, co se mi ale vůbec ne... Tady na té čárce zkusím stavět. Schody. Ale tenhle blbón tady půjde a spadne. Tak radši taky, ať postaví schody, tak. Cože? Ježíš, tam nebyla zábrana, oni se zabili všichni. Tomhle se došly cihly. Když pokračuje, když půjde, tak tady z té věčky zabije nebo ne? Tady to mám prokopat zpátky, proč bych to prokopal? Vždyť já mám hraba ní dolů. Počkej, já tady přemýšlím a zbytečně, ježišmarja. Co to tady dělám? Proč jsou tady? Já jsem chtěl jít sem a prohrabat to sem, ale proč? Když se můžu prohrabat tady dolů rovnou? Co tady vymýšlím? Tady se nezabije, ne? To je malá věžka, než tam dojde. Nebo tam... No dojde. A tohle jde taky, ještě zkusím, jestli to jde prokopat. Já myslím, že jo, tohle to už půjde.
Jinak nechápu. Kopej to. No. Nezabije tady něco, se nerozlisuje a podobně. No, tady už nic. No, ale tady je něco rozlisuje zaručeně, že jo. Tady bude nějaký list, já to vím. Hele, nic. A co tady? Tady něco je. No, já to věděl. No, takže tady se prokopu a oni půjdou sem a tady se zabijou. Takže já se tady prokopu a dám tam stopera. A bych to mohl udělat takhle složitě ty schody, že on by se otočil a šel by, no, ne, dám tam stopera. Takže oni půjdou dolů. A tady to nepůjde prokopat, nebo půjde. To jsem taky mohl zkusit, sakra. To vypadá jako, že by mohlo jít prokopat. Zkusím všechno prokopat a bude klid. Bude nějak úplně jednoduchý, ono to vždycky vypadá složitě a pak zjistím, že je to úplně primitivní. Jestli to prokopat nepůjde, tak mi to zhatí všechny plány. Takže hrabání pod sebe. Tady. To bylo moc brzo. No tak hrabte. Hrabte aspoň tady. Tak to aspoň vyzkouším, jestli to jde. No tady něco zabije. Nebo sebral prout. No, když na tady půjdu a tady se prokopu, takže to ani nemusím zkoušet. Můžu to zkusit tady. No jde to? Ale myslel, že tohle je kovový, že budu muset přes ten... No teď to je úplně jednoduchý. Jsem akorát začal moc brzo hrabat, no. Ani jsem nemusel, jsem chtěl tudy se prohrabat. Tak abych nepadal úplně z vejšky. Jsem mohl hrabat tam dál taky klidně, jako jsem hrabal teď. Takže hrabání dolů a tím se všechno vyřeší. Tady. Tohle to můžu dát taky, ať neumřou. Tady. Nemusíte tam všichni líst. Jo, tak v tomhle je ten... Už to chápu. Už mi to došlo, že oni než to prohrabou, tak většina jich umře a kvůli tomu to neudělám. Oni hrabou i do železa. To přece nejde. A nebo to bylo jenom, že to bylo takhle na kraji. Někdo tady slisuje ještě. Ale tohle všem ničem. Jo, takže v tomhle je ta obtížnost, že oni se tam rodí takhle rychle. Takže kdybych tam dal stopera, tak to bude v pohodě. Ale já stejně udělám hrabáním a vyhrabu to teda původně, jak jsem chtěl, na tom slabým. Tam se to stihne. Takže takhle, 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 takhle. Tady bude asi taky problém s tím hrabáním, sakra. Asi bych měl použít stopera. Já jsem mu dal jiný hrabání, ale to nevadí. Počkat, tady bych měl asi taky... Ne, dobrý. Ale ten se tam zavraždí. Škoda, že jsem ho neviděl dřív. Protože jsem mohl zkusit... Teď uvidím, jestli to odbouchne tady to železo. Aha, tak já jsem si celou dobu myslel, že to nejde odkopat. Tak to se možná i tam ty levely, anebo jenom tady to jde odkopat. I tam ty levely se možná mohl udělat jednodušejc. Jak tam byly ty lisy dole, jak jsem to obcházel všelijak. Tam jsem právě si byl jistý tím, že to nejde prokopat. Ale tam to určitě nešlo. Tak, máme další level, doufám. 90%, to vypadá úspěšně. Uhum. 25, 100 lemingů. A polovinu jich musím zachránit za 5 minut.
Tak to je zajímavý. Pavučina. Takže tady se budu muset prohrabávat. Nechoďte úplně, nebo choďte. Ale myslím, to mám zakazovat. Aby nešli někam, kam nechci. Máme za obraz třeba. Počkat, tady dám radši kopání dolů. Nebo úplně dolů. Ne, oni tam nedošli. Proč co mi to děláte? Tak. Tady. Takhle. Takhle. Takhle taky asi. Takže nekopeš. Kopej do země. Ježiš, oni jdou nahoru. Je stopera. Oni zajdou za obraz, že jo? Jdou zpátky, doufám, že jo. A co tady ty na druhé straně? Se tady zabíjí všichni. Stůj! No tak to už asi nedám. No, jak tohle by bylo jednoduchý. Počkat, hrabání dolů, to bude úplně nejjednodušší. Počkat, co tady blbnete? Vy jdete pryč a už se nechcete vrátit, nebo co? Hrabej. Tak. No dobře. Takhle. Stopáka z tebe udělám. Pro jistotu. Ježíš, kam to zalezli zase do slepý chodby. Ale už jsem jdou posilej. A tady zachráním. Možná. Tak. No, a teď jestli jsem jich zachránil 50%, já se trošku bojím, že jo. Někteří jsou tam zase uvězněný. 30%, 40, 50, tak je to dobrý. Teď ještě tohle stopáka oprásknu. No, 79%, tak to je v pohodě. Ještě je tam jeden stopák tady na začátku. To je? Jo, ještě jeden, ale na konci zase. Koukají jenom nohy, no, tak jsem ho neviděl. Dal jsem mu to. Jo. Takže další level. 26. Dva lemingové a všechny, oba musím zachránit. Za 5 minut. Tak tohle bude zajímavý. Jo, takže vy mě chcete tady říct, že se hned zabijou. Abych to potřeboval pauznout, tady není pauza. Já nevidím kam a co a jak, takže stopáka použít nemůžu. A bude ten druhý. Jo, jasně, takhle. No, tak tady postavím jenom samý schody a je to, ne? Takhle. Ten druhý, kolik mám? 16. Ten druhý, kam šel? Ježíš, kam jde? Nevylejzej. Teďka tenhle nebude mít schody. Uf. Tohle už by mohl zvládnout, ale já mu dám radši ještě tady kopání šikmu. O, tohle se nezabije, ale pro jistotu. Dělej. Už nemusíš tak daleko. A teď má schody zase zlatý. Tak. A teď co tady s tím, Ježíši? To je někde úplně zapomenutý. To bude problém. Sakra. Komplikace. A vylezu sem. A pak ať jde. Nebudu to dělat složitější. Tomuhle říkám totiž lehčí řešení. 13 žebříků nebo schodů nebo co to je. To by mělo v pohodě vystačit. Teďka mu dám ještě jeden a potom na druhou stranu. Tak a teďka na druhou. A to samý ještě jeden a potom zase na druhou. A potom ještě jeden a je to hotový.
On se na to nevykašle, je poctivý. Tak. Takže teď už jenom jednou mu dát schody. No, i když on by potom mohl tady propadnout, ale to by se nezabil snad. Takže by to mělo být bezpečný. I kdyby se mi to nepovedlo. No, tohle už mu vystačí. Doufám, že se tady nenabourá do tohohle víka. To je doufám bezkolizní. Jo. Tak a už jde. No a je to. A hele, šibenice. Pohodička, jenom trošku se to tam zadrhlo, no, se vydal na špatnou stranu, se občas stává. Tak, level 27, 50 lemingů, polovinu zachránit. No sakra. Tak tady. Tady jim všem musím dát jenom toto. Jenom padák. Bude takový nudný level. To mi neví, ne? Jich zachrání málo, že jo? Kolik jich tam bylo? 50. A 25 jich má zachránit. Jak to tam bylo? Kdybych si to aspoň chtěl pamatovat. Si to jenom tak přečtu a pak už mě to nezajímá. Protože chci zachránit vždycky všechny. Ale tady jsem se na ně chtěl vykašlat. No a když jich mám 20, tak to jich víc nezachráním. No, jak bych to udělal jinak? Tamhle bych se musel prokopat. No to bych nemohl, když oni se tam rodí. Jo, už vím jak. Musel bych doleva, potom nahoru a doprava horem. Asi. No nevím. No, rozdám tady ještě 4 deštníky a půjdu se na to podívat. Tak, třeba který máme. Jo, tak tudy určitě mám jít, tady se nějak otočit, jít nahoru. Tady dolů a tady se otočit, jít sem a tady postavit ještě schody. Určitě ono. Což bych ještě teda mohl to trošku jako dokázat. Zhruba. Ještě bych to možná mohl zachránit. Nevím, kolik mi jich teda umřelo. Pak asi vemu, samozřejmě tím jedním pixelem tam musel prostě propadnout. A dostavím až tady nahoře. Tím zachráním pár životů. Tak, tady. Tak. Tím pádem půjdeme horem. Sem. Tady stopák. Schodař a je to. Tak. Kdyby mě zajímalo, jak to vypadá, když to vybourám tady, jestli ubourám i tu animovanou vodu, podle mě ne. Když už jde. Už je tady. Tenhle to odnese. Tyhle všichni to taky odnesou. Tenhle ještě možná ne. Tomhle dám teda ještě taky schody, vykoupení za jeho život. To by to mělo přežít. Doufám, že teď nezačnou nepostavit tam něco moc vysokého. No, naštěstí jim to došlo. Tady nikdo není. Takže já můžu začít odpalovat nepoužitý stopáky. Tak. Koukám na tebe. Ty to máš spočítaný. No a teď se dozvíme, jak to bylo s těma procentama. Já myslím, že by to mohlo jít. Už mám 70% hotovo. Předtím jsem měl, myslím,
No tak teď bych kecal, kolik jsem měl, než jsem udělal tuhle druhou taktiku. Myslím, že jsem měl 40. Asi ne. Možná, nevím, uvidíme. No 20 jsem jich zachránil starou taktikou. Chtělo to 50% a bylo jich tam, to už se tady nedovím. Škoda. Level 28. 100 lemingů, 60% zachránit za 5 minut. To vypadá zajímavě. Je to bezpečný, že jo? Jsem se na to spolehl, jo. Jsou schopní to zábradlí přelíst. Tady je smrt. Aha. No, tak to bude horší. Tak, začátek by měl být jednoduchý. Tady se prohrabu na střídačku. Úplně v klidu. Budu potřebovat stopáka hned. Se vrhnou totiž do lávy jinak. Tak. Teď taky někoho zastavím. No tohle to bude horší teda. Sakra. Ježiš, kolik tady je. Nemohl jsem všechny zachránit, ani je nezachráním. Každopádně bych rád, aby někdo vylez sem a tady zastavil. To se nějak nezdá, tohleto. Tam asi neudělám schody, tady odsaď doprava. Bych mohl jako ze spoda udělat dlouhý schody až tamhle skoro nahoru, to by možná bylo i lepší. Myslím, že tohle nevíde. To je dva part. Takže já musím tady začít. 3 minuty, to nestihnu. To se mi nějak nezdá, tahle ta taktika. Mohl jsem to udělat nějak jinak. Tam jsou plameny, mohl jsem jít horem. No to je stejně bláznivý, to už je lepší tohleto. No jak se mi to celý nezdá. Takhle mi se tady začnou zabíjet potom tím pádem. Kdybych dole sem a tady odsaď už by to myslím, že mohlo jít. Ale tamhle dole, jak se musím odrazit od toho stopáka, který tam zabírá místo. Tak tam je to blbý. Tam to nejde. Ale já jsem to skoro trefil, si myslím. Ale možná jsem to skoro netrefil. Sakra. A mi to asi nevíde. Budu moc nízko. Takže příště začít tady u té čáry. Za druhým krápníkem, no jo. Sakra mi to nevíde. Ale možná to opravím, když to udělám takhle. A on to možná vyleze. On to vylez. On to vylez. Ale šel dolů, nevadí. Ale teď už to vyleze nahoru a já musím tam dělat rovnou další. Tak a je to. To už by mělo být v pohodě. Tak, on se sice odrazí, ale další už tam vleze. Tak, tady jsou všichni. Tohle odprásknu. Pádem je vypustím. Aspoň doufám, že to vyleze teda. A ještě tak by se to dalo opravit. No. Ale sem už se nikdo nedostane, takže tohle můžu taky oddělat. To tady dopadlo. Malá díra v pohodě, nepadají z obrazu ven. No, když vyleze tohle, tak musí vylíst i tamhle. Jo, on to nevyleze. Aha. A sakra. Tady pár schodů jim dám, oni to trošku tady stloustnou. A teď už to vylezou. Dělali tam hrbol a tohle vylezou už normálně, paráda, trošku tomu. To tady zpomalím, budem zabrat.
Je na tom čas, minuta ještě. Ještě jich tam 30 živých. Doufám, že jste nešli někam dobrovolně zabít. Já půjdu zpátky a tohle toho ještě můžu odprásknout. Já bych to asi prohrál, kdybych tam nechal, kdyby všechny došli do exitu, už jsem to měl splněný, a nechal tam tady toho stopera a došel mi čas. Bych asi prohrál. To by nebylo milý. Takže level 29. 100 lemingů, 60% zachránit za 8 minut. Co to na mě chystají? 8 minut. Stopáka, to už vidím. A nevím teda, vylezete? Nevylezete. Takže sem ne. Sem jo. Prohryzat, prohryzat. A pyramida, který splní nahoru, jo, tak to bude v pohodě. Takže dáme hryzání do strany. Tady taky. Kdo dřív přijde, ten dřív hrabe. Tak. Pokud nechtějí práci, tak nemají dopředu. Tam tady nějaký hrbol. Co to má znamenat tohleto? To se blbě budu zbavovat. Oni mi tady zapadají do těch pastí, až půjdu zpátky, ale zase pro hrabu mám hodně hrabání, jak je to dobrý. Tady to... Jo, oni tam zapadnou už teď, aha. Tak tady to prohrábnu a spadnu stejně dolů. Si myslím. No. Tohle teda už nevěřím tomu, že je to železo, ale věřím tomu, že to jde prohrabat. Oni to nějak hrabou za sebou místo, aby hrabali dopředu. Když oni to hrabou pospátku, dopředu hrabte. To dávám všem těm, co jdou zpátky. No konečně. On vždycky, jak se rozmáhne, tak hrábne i trochu dozadu. Takže tohleto jsem neudělal asi úplně nejlíp. No uvidíme. Tady možná vylezu a prolezu sem. A pak prolezu sem. Tady se prokopu doprava. Spadnu. Nějaký komplikovaný. Sakra. Proto na to mám asi 8 minut. Jaký pocit? Jsem tady udělal někde nějakou chybu na začátku, tady jsem měl možná postavit takhle schody sem. A jít horem a bylo by to vyřešený. No nevím, jestli by to bylo vyřešený, to by taky nebylo, abych se dostal sem, no. Ale on se na to vykašlal. Hrabejte. My nechtí. Tak tohle je železo teprv. No co je tohleto za podvody? Tak teďka tady do toho opravdu nemůžu hrabat. No tak to bude horší, protože teďka jsem v háji. Kdybych potřeba takhle šikmo sem prohrabat doleva, jenže já když to teďka tady někomu dám, tak já to dám třeba tomu, kdo jde naspátek. To teda rozhodně nechci. Tamhle jde jeden osamocenej, zkusíme jeho. Si to zvládne. Jak to? Nebo chce se kopat tady do toho, ježiši. No tak nevadí, tak začne někdo tady. Tak. Tady musím doleva, než se prokope dolů. Jo, on kope takhle hodně šikmo. Tam ani nedoleze. Tady zase narazí na železo. To nevím, já mám tušení, že tohle takhle nemá být. Takhle to je už špatně. No, už se na to zase vykašlal. To je morálka tohleto. Musím tady druhou vlnu vzít. Tak teď jsem trošku zariskoval, ale on by narazil tady na železo.
Až bude dole, tak mu to změním. Bude hrabat doleva. Tam podle mě vylezou po těch schodech. Cik-cak, doufám. Protože jestli ne, tak se na to musí nějak jinak. A musí sem všichni zrovna líst, když tady musím řešit. Třeba aby ten, kdo kope, dostal to hrabání do strany. Aby neměl kopání. To se mi povedlo, no, jenže... To je furt málo. Šiši. No. Jestli to vůbec jde tady dole. Takže teďka mu to musím dát znova. A rychle mu to přepnout, to teda nestihnu. Takže tam krásně všichni umřou, to bude nádhera. Ale se zadařilo, přesně jak jsem chtěl, to jsem teda nečekal, že se stane. 4 minuty ještě. A teď jsem zvědavý, co se stane na těch schodech teda. A jak já se dostanu, i kdyby to vylezli až sem, tak jak já se dostanu nahoru, to teda nevím. Ale to zatím neřeším, aha, takže mi se tam nedostanu. Takže potřebuji stavět schody. Takhle, tím by se tam mohl nějak procpat, ne? Já vím, že se tam zasekne. On se tam zasekne úplně blbě, no tak to je úplně na prd. A myslím, že budou trošku průchozí ty schody, že do nich zaleze a progličuje se na druhou stranu, a se asi nestane. Takže se na to musí jinak. A počkat, on to tam nedostavil. No, když to teďka dostavil, on se tam zase úplně. No, tak to je na nic, tohleto. Tak takhle ne. Teď už to tady mám rozkuchaný, že nevím, jak to bylo. Tady bych mohl jít hore, jenže tady nevím, jestli je to železo, železo, nebo... Tady jsem ho prokopal a tam nejde. Já budu muset zkusit, že to železo nebude železo. Takže všechny oprásknu nejdřív. Tím začnu. To je tak pomalý, že některý ještě ty čísla nad hlavou nemají. No, to je krásná genocida. No, škoda, že polovina jich spadla. Zemřela bez výbuchu. Co to nestíhá ani odečítat? A nebo byli někde jinde, kde padali? Takže tohle úplně nevyšlo. Skóre 211 bodů místo 10 000, taky dobrý. Zajímavý. Takže co s tím? Já to zkusím teda hore. Sadím to na to, že tam bude... A já to na tom nevsadím. Prčice, já to ani neudělám. No, hezky, jsem to zvlád na tu správnou stranu, kam jsem chtěl, ale nevím, jestli to úplně nejlepší nápad. Asi není, bych řekl. Oni mi natečou sem dolů. Tady už se mi začnou zabíjet z těch schodů stejně asi. Tady ještě by nemuseli, ale ty schody povedou vejš. Tam už se budou zabíjet. Tak potřeba, aby šli sem, bezpečně se dostali sem a tady odsaď začali stavět. Ještě se nezabíjejte, prosím vás. Ještě kousek. A tady už se začnou zabíjet, tady je herbol dole. No jo. Ale teď už je to asi dobrý. Já tady zastavím. No a stejně polovina jich je tam už zapadlých. No tyhle budou, ne, je dobrý. No teď se to nebude dát ovládat, protože... Už jsou tady všichni na jedné hromadě. Respektive na třech hromadách. Když potřeboval dostat, když půjdu tady s tím, počkat, to je poslední stavitel, já s ním to, to je na prd s ním tady, že jo.
Potřebuji i ostatní tam mít. Tam dostat. A jak tam dostanu? Já nevím, sakra. Moment, to nemůže být tak složitý. Takže se řeším něco úplně zbytečného. Bych se potřeboval tady prokopat sem a tady to vyschodovat. Ale to je takový blbý. A nebo dostat se sem a tady to prokuchat. A přelíst. Rovně. Jenže to bych musel ty schody stavět nějak takhle. Teda nevím. Ale asi to zkusím. Ježíši, on hrabe na druhou stranu. Ale to nevadí. Tady by už to vadilo, kdyby hrabal na druhou stranu. No, tam prostě. Kolik jich mám? 26. No, tady jednou zmáčknu a hrabe správně. No, konečně se to naučil. Ještě pro zábavu si tady někoho odprásknu. Bych měl tu odreagování. Tak. Teďka oni tady neumřou. Takže já zkusím stavět schody tady odsad někde. Uvidíme, co se stane. Aha, odsaď ne. Tak odsaď. To je asi moc vysoko, ale podle mě. Jak to? Stav schody. No, ty stavíš úplně blbě. A kdybych to prokopal doprava, no, no to je zase na prd. Tohle nevím, jestli je betonový nebo není. Teď to bude mít zpomalený. No, tady mi to nevíde. Ještě se mi to nehne. No, tak já fakt nevím. No, je to úplně jednoduchý, ne? Proč já to tady dělám takhle složitě? Udělám klasiku. Stav schody na druhou stranu a pak tam dej stopera a stav je doleva a je to. Akorát je blbý, že se mi tady mrcasejí všichni a je to hrozně pomalý. Nechám tady trošku proběhnout, až on to dostaví kousek. Tak teď ukáže, že nemá co dělat, tak mu hned seberu práci. Tak. No, teď až se tam ta miliarda přihrne, tak tomu prvnímu, co se otočí, to se v životě nemůže podařit. Ještě nikomu se to nedalo. No. No takže tohle by bylo. A já se teďka prokopu celou pyramidou. Tohle samý udělám tady, jo. To se mi taky nezdá. No ale abych nemusel tohle dělat, tak bych musel dolíst až sem a prokopat se tady. A to neudělám. No, to taky by to asi šlo. No a spíš bych řekl, že by to nešlo. To zkusím tamhle. Tak, tady se... On zase tady nehrabe. Tak už vypadá, že hrabe. No dobrý. Tak co oni tady udělají na konci? Tady se otočí. Takže tenhle ten už je tady zbytečný. Prásknout nebudu nechávat svědky. No, tady se prohrabu sem. A tady budu... Dělám to samý cik-cak, cik-cak. A je to. Mám na to 4 minuty. Už by se nemělo nic stát. Maximálně se mi to nepovede. Jdu tady do hrabu a hned jdu stavit schody. Armáda mi to zpomaluje, takže mám víc času. Mám víc času, ale stejně nezačal stavět, takže jsem začal stavět blbě, jak jsem nechtěl. No. A oni neprojdou těma schodama, že jo, zase. No, zase se tam vracejí, ježišmarja. Takže úplně blbě, všechno blbě.
tím? Co teďka s tím? Teď jsem to zmrvil, no. Musím prokopat. To musím zničit. Protože on tím teďka prochází, když před chvílí to ještě nešlo. Stavět odsaď. Stavíš? No. Staví dobře. Teď je to teprve tak, jak to má být. Kolik mám času? 3 minuty. A zase jak se otočí, tak na druhou stranu. Tak. Ale to je stejný problém, když oni se tam zase zaseknou, že jo? No, možná to nějak bude. Zkusím se tam dostat tímhle jedním, že bych to pak trošku jako... No, hele, on to prolez. Že bych to prohráb. Ne, na druhou stranu, ty tupče. No, teď. Doufám, že to tam nestlustili, takže tam neprolezou. Vůbec nic nevidím. 92 jich tady je, tady v té místnostce. No, teď už mu to došlo. Musím to tady nějak doklikat, aby to do té zdi dostavil. Aby nepadali dolů. By mělo jít. On sice vždycky položí jednu cihlu asi a zahodí to. To, kolik jich mám ještě 9, no, už to začíná být horší s tím. No a takhle se to rozhodně dělat nemá, jo, to je jasný. Kolik 7? Se to staví někde jinde. Jo, ne. 4. Hele. Už tam vylezou. Tenhle poslední je tady zahrabaný. To obětuju. Tam mohu dostat, ještě má 2 minuty. Aha. Když mu dám tady... Stav pečlivě, nebo tě obětuju. To už vylezeš, prosím tě. Neskoušej to na mě, že ne. No, vidíš. No, je to, ale teda chtěl bych vidět, jak se to má dělat správně. Tohle je určitě jinak, než mysleli. Level 30, 60 lemingů, 66 zachránit. Za 5 minut. Teď určitě budu potřebovat stopáka. Co to je? Jo, tady je hned exit, aha. Já se potřebuji prohrábnout na tuhle stranu a to neovlivním. Aha, dobře. Aha. No to není dobrý tohle. Oni chtějí, abych dal kopání dolů, ale to ne. Počkat. Ne do strany. Jenže já budu kopat na druhou stranu, než chci. Ne, povedlo se mi to. A teď rychle dolů. Počkat, já jsem měl tady. Tak ty jsem obětoval. Ani nevím, kolik jich mám zachránit. Tak uvidíme. Taková rychlovka, ale kdybych, tady jsem nemohl ovlivnit, jestli budu kopat doleva nebo doprava, protože on se tam tak rychle otáčel, že to je o náhodě. Proto tamhle napravo dole, tady, je taky ta zábrana, že kdybych kopal sem, že on by spadl sem a tady ještě jsem měl jednu šanci prokopat to doleva. Asi jsem to tak měl udělat dokonce. To bych nepřišel o nikoho, no. Hele, 30 levelů. Má každá obtížnost zřejmě, jsem to dohrál. Lezou na lo, to je mi jasný. Jak si jíždí. Jak jim to neleze. Co to? To mělo být jako závěrečný demo. Závěrečná cutscéna. Aha, za dohrání, dobře. No a teďka už jdu na hodnocení triky, takže na ty těžší levely.
Jasně. No takže to by stačilo, podle mě. No, to teda odstartuju, ale nějak to kvitnu, aby to šlo. Třeba tam bude nějaký intro taky, ale demo. Počkat, co jako chtějí tady po mně. No ale tady budou teda nějaký ty první dva levely stejný, akorát že těžší. A potom už tam budou zase úplně jiný levely, takže to je zase dobrý. Já to teda tady odbouchnu. Ale když to odbouchnu, tak tam nemám to připojení, nebo mám? To odpočítávání asi mám. No. Takže to nechám dojet. No a za mě, těšil jsem se na tuhle tu hru, zajímalo mě, jak to bude zpracovaný na něčem jiným než na Amize, kde jsem to hrál vždycky. A je to teda hrubší zpracování, hrubší grafika, ale zachovává si to tu původní tvář. A trošku to teda nestíhá. Kor, když odbouchnu všech 100 lumíků, tak to i ta Amiga s tím měla problémy už. Ale pořád se mi líbí, že to předělali co nejvěrnější, jako na té Amize, protože někdy tam dělají třeba jiný levely, možná jsou některý zkrácený, ale nepřišlo mi to. No a určitě jsem se dostal, no rozhodně jsem nikdy nedohrál žádnou obtížnost, já vůbec nevím, jestli na Amize se to hraje furt dál, nebo jestli taky se tam takhle dají volit různý obtížnosti, nebo ne. Ale rozhodně jsem se teďka dostal co nejdál, kdy jsem se kdy dostal. Vlastně jsem dohrál jednu celou obtížnost, tu nejlehčí. A jsou tam asi 4 nebo 5. Takže pak to musí být opravdu psycho. A díky tomu, že jsem hrál tu lehkou obtížnost a dá se tam vybrat, tak mě ani nevadilo to horší ovládání, který není horší zpracováním, ale prostě z toho, že je to ovládaný na gamepadu a ne na myši. Takže to asi, to ani nešlo nějak vyřešit, ale nějak extra mi to nevadilo. Trošku jsem měl problémy u toho levelu, kde jsem se musel se všema prokopávat tím stropem. A jak jsem hrál ještě tu těžší verzi. Takže tam zároveň musím v jednu chvíli posunout ten obraz, abych viděl dál a mohl se dál prokopávat, tak tam už byla trošku komplikace kvůli tomu ovládání. Ale druhým tlačítkem si aspoň ten posun toho kurzoru můžu zrychlit, takže je to v pohodě. Zatím teda. Nevím, jak dál. No a ještě tam byla jedna věc a to bylo... Co to sakra bylo? Teď jsem to měl na jazyku. První je posouvání obrazu. No nevím, to už si zase nespomenu. Takže nevím. Ale každopádně říkal jsem to i během hry, takže tam to bude. A proč tady nic nehraje? Jak vypadá hra pro dva hráče? Mě ještě zajímalo. Hru 2:1. Že by. Mají každý jiný lemingy. Hele, každý má jiný lemingy. Tak ono to nestíhá hru pro jedno, ale mi to dá ještě pro dva. A jiný levely. Je, animovaná vlajka. To je pěkný. Zelený a modrý. No, tak to je paráda. Hry pro dva, kde jde hrát najednou, tak jsou vždycky super. Zelený lumíci. Jo, ono je to takhle. My hrajeme dohromady. Ale každý zvlášť, jo. No nemáme každý. Mám tady zelenýho lumíka, to je cizí. Je mi modrej. A když to dám zelenýmu, tak mu to nedám. Aha, to je zajímavý, takže já mu to můžu kazit. Tak to je ještě lepší, takže já si tady dám blokera. A potom dám blokera sem a tím zablokuju i jeho. A co on s tím bude dělat? On přece mýho nemůže odbouchnout. Ne, odbouchne svýho. To musí být masakr, když si takhle můžou škodit. Takže já bych musel teďka tady postavit schody a přelíst ho, abych se přes něj dostal.
Že lezu na špatnou stranu, nebo kam já vlastně chci jít dolevo. To snad ani nepůjde dohrát, když se tady budou všichni jakhle blbnout. No ale to musí být paráda. Ale jdou na správnou stranu, no, ty všichni umřou. No takže za mě superová hra. A líbilo se mi, že ty úvodní levely, těch prvních 10, mě to vlastně nepřímo učí. Že mi to jako ukazuje ty jednotlivé schopnosti trošku. Nevím, jestli úmyslně takhle, nebo jestli náhodou to tak vyšlo. Trošku je tam schovaný ten odpočet na to připojení do dalšího pokusu. To jsem poprvé vůbec neviděl. Že je to vpravo dole a pak se ta hra vypne a když chci pokračovat od toho posledního hesla, tak tam není předvyplněný, to by mohlo. A tam to měnění té obtížnosti je taky trošku divný. To bych tam teda očekával nějaký menu, aspoň kde bych to viděl. Protože já jsem úplně náhodou zmáčknul select. A nevšiml jsem si toho právě. A najednou jsem hrál od druhého levelu na těžší obtížnost. Takže jsem z toho byl takový zmatený trošku. Takže tam by to chtělo určitě nějaký menu. Ale tohle není na čas. A nemůžu se tady odprásknout? Tak co budu dělat? Jako všechny odprásknout. Musím prostě ručně sám to tady napravit. Počkat, modrej. No, vidíte, já jsem modrej. Jak to, že se nemůžu odprásknout? On mě taky nemůže odprásknout, ne? Vůbec mě nemůže zaměřit. Jak to? No nemačkám něco jiného, nemačkám. Já jsem to pauznul, aha. No, my se ani nehejbali. Jestli tam je víc levelů vůbec pro ty dva hráče, nebo jenom tenhle jeden, abych si skoro tipnul, že tenhle jeden tam nebude, že jich tam bude víc, třeba takhle tady se pokračuje na další. Úplně zvláštní level. No zajímavý. Tady nejde jenom o to dostat ty svoje do cíle, ale zároveň můžete překazit dostat ty jeho do jeho cíle. No, takže akorát to nastavování té životnosti, odpočítávání do připojení do hry, předvyplňování hesla, a to jsou všechno takové úplné maličkosti. Jo. Když měl třeba manuál, tak vím, že selectem se mění ty obtížnosti, ale zase mělo by to jít ovládat bez toho, abych viděl manuál. Tohle mě teda překvapuje, že to jde pro dva na jednou, a takže tady vidím vlastně dvojnásobek těch lemingů, když už pro jednoho to s tím má problémy. Ale vypadá to hrozně zábavně tady ta verze pro dva. Takže za mě super hra. A můžu ji ukončit teda. A vylosovat další na příště. Nejdřív ji teda odstraním tady z toho SNESu. Ale úplně nejdřív si narovnám kameru. A tady bude stačit, vyhledám. Lemmings, jenom jedničku tady mají. Ona stejně podle mě asi byla nejlepší a v tom sice nejsem žádný znalec v Lemmingách. Ale jedničkou se nedá nic kazit, takže odečteme posílení platform. 23, 3 a vylosuju platformu na příště. No, co pak to bude? A bude to Mega Drive. No, a
Co to bude z Mega Driveu? Docela dost her. Tak, a vylosuju první hlavní hru. Tasmania. Tasmánský čert, na to jsem koukal na nějaký ty pohádky, když jsem byl malý. Ale hru jsem žádnou takovou nehrál. A zase se trošku bojím, protože je to podle nějakého filmu, nebo pohádky, nebo seriálu. A to bývá problém. Takže uvidíme, jestli to opravdu problém bude, anebo ne. Každopádně ještě vylosuju dva náhradníky. Kdyby něco. Simpsons. Aha, takže teďka to bude série takových seriálů. Bart versus Space Mutants. Já v tom mám chaos, tady v těch Simpsonech, který jsou který, takže nevím. A teďka ještě do třetice druhý náhradník, tam bude další seriál. Mega Turrican. To je zase hra z Amigy, akorát, že Mega Turrican to asi bude jenom nějaká konverze jedničky nebo dvojky a pomenovali to určitě jinak. To nebude žádný jiný díl než jedna Amize. Ale to se nedozvíme, protože budeme hrát něco jiného. Tady na tom odkaze se když tak můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě podpořit, zároveň díky tomu podpořit i nějakou platformu, která se bude častěji losovat. Získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností. Případně pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště na Mega Driveu budu hrát Tasmanii. To bude určitě plošinovka. Já jsem něco takového viděl někde na něčem. To je dobrá informace. Takže to bude určitě plošinovka. A na ty náhradníky určitě nedojde. Ono na ně dojde málo kdy. A ten Mega Turrican by mě docela zajímal. I když mě zase... Ona je to hrozně slavná hra na Amize. Turrican 1, 2, možná i 3. Ani nevím, kolik je dílů vlastně. Já myslím, že 3. 2 určitě, ale třetí nevím. A mě to nikdy nebralo a přitom střílečky mě baví. Takže to bych si taky nikdy rád zahrál pořádně. Každopádně Tasmány jsem nehrál nikdy vůbec asi. A když to takhle řeknu, jak se schválně podívám, budu, tak máme, jestli tam náhodou nemám rekord, jakože určitě jo. Když takhle jsem si jistý, že jsem to nikdy nehrál, tak tam budu mít rekord. Ne, nemám. No, se divím teda. Takže příště bude Tasmánský čert.